Atmosféra je tady nádherná, nádherné prostředí, moc se mi tady líbí, děvčata jsou krásná a je to tady všechno super, super, super. No, líbilo se mi to prostě, jo, opravdu, tak nějak, děvčata se snažili, tak nějak, je to vidět, moc se mi to líbilo. Děkujeme agentuře Fox Models. Fox Models je modelingová agentura a promo agentura. Když jsme vznikli tak vlastně, abychom zprostředkovávali práci pro modelky, pro hostesky. Budeme věnovat i modním přehlídkám a chceme modní přehlídky podat trošku jiným způsobem, než vlastně je to běžný ve světě a vůbec i tady vlastně v, třeba v Karlovarském kraji, dá se říct. Všechny holky, které dneska jak tančily, tak předváděly, tak jsou to všechno vlastně modelky. Takže oni vlastně, když se k nám jako dávají do agentury, tak vlastně fotí, takže jsou to fotomodelky. Některý vlastně dělají hostessing a některý teda vesměs dělají i modeling. Dá se říct, že všechny mají i trošku hereckého talentu v sobě, aby prostě dokázali věrohodně podat takovýhle výkony, jaký dneska předvedli. Vlastně ve věkovém rozmezí od nějakých 15 až do 30 let. Kluci, abych na ně nezapomněla, vlastně tam platí to samý, takže zase herecký talent, musí taky samozřejmě nějakým způsobem vypadat. Pocit dnešního večera je, jsem hrozně ráda, jak to dopadlo. Myslím si, že to bylo přesně podle našich představ, takže jsem nadšená. Dobrý večer, nacházíme se v restauraci Amerika Rudý Baron ve Františkových Lázní. Dnes večer je tady diskotéka a modní přehlídka, kterou organizuje chebská agentura Fox Mode. Takže je to jedna z akcí, kterou zde děláme a zveme všichni, kdo uvidí tento shot, tak je zveme na další naše akce.